Ahoj, já jsem Aki a vítám se u dalšího Robloxu a jsem tady sama. A dneska tady je opět Multikun a lidi, či třeba jsem, vlastně jsme to točili naposled, nebo měli jsme z toho stream. Takže jsem si teďka tady opět trošku, ne že farmařela, to ne, to bylo jenom fakt během chvíle, jak jsem si tady něco uspořádala, chápu, že bych mohla jít teďka tím výtahem, ale tohle takový, takový příjemnější. Vezmu si tady teda zbytek prachu a samozřejmě já chci trošku, aby se nám naši lidi trošku víc, jak to říct, usmívali. Takže pořídíme jakoby tenhle ten krámek, to je zrovna moc jako, z toho moc nebyly takhle, z toho nebyly tolik nadšení, takže zkusíme jim pořídit něco, co jim udělá větší radost, teda doufám, že mi to tady něco nabídne, něco lepšího, což, no to si budeme... tady moc jako nic není. Tohle je lepší, ale furt to není jako dostačující, co bych asi chtěla, aby se samozřejmě usmívali, aby to bylo úplně wow. Chápeme se. Takže jo, tak trochu jsme opět šli, jsme došli, nebo zase nám šly takhle prachy dolů, což je, no, dost nemilé. Jdem teda koupit něco lepší. Video store, to by mohlo udělat radost, ale stále se nesmějou. To už mě začíná trošku lézt nervy. Mohli by se usmívat. Bylo by to fajn. Bylo by to fakt krásný. Opět prostě nemám prachy, takže budu muset trošku jako šetřit. Ten obchod bych asi chtěla nejdřív dodělat, než bych se pustila do dalších. Do další obchodu či farmaření prachů. Protože jo, sice už mi to dá 2500 jako za sekundu, což je jako skvělý, ale stále je to málo na to, jak se mi lidi nesmějou. Takže tak, takže tady máme jakoby videohry, no co bychom se tady koupili, když to má jenom obaly oranžové, červené, černé, no chápeme se. Sakra, já opět nemám prachy. To je tak zdrcující. Tak, zdrcující. Vezmeme prachy a koupíme si kasu a pak chvilku zase budu asi farmařit ohledně toho, než něco vyfarmaříme. Ale co si jdem určitě nejdřív takhle projít, tak si jdem projít vůbec náš celý obchodák, protože jsme na streamu udělali 2 nebo 3 patra, teďka nevím, tak si to aspoň tady projdeme. Tady máme nějaký, nevím, obchod. Trochu to vypadá jak takový obchod, takový bez obchodu. Chápeme se, že si tam sednete, ale vlastně nic. Tady máme krásný lízátkový svět, který je fakt hustej. Škoda, že něco tady taky takovýhle nemáme. Samozřejmě záchody, to si myslím, že na tom asi nic nemusím ukazovat. Prostě záchody, zrcadla, umyvadla, chápeme se. Tady máme pizzerku, což... tady máme týpku za kasou, ale zároveň... kde máme týpka, který dělá ty pici? A kde je ten prostor? Záhada. Tady máme krásný malířský, jak to říct, umění. Ježišmarja, tady takový prcek malý, to je tak sladký. Tak to je celkem fajn. Ani nevím, jestli tady najdeme něco takovýhleho u nás. Tady máme teda nějaký věci na hlavu v podstatě. Dal to rozebírat radši nebudem. Tady máme zase jasný oblečení, fantasy, jo, ok. Pak tady máme, ještě zase tohle, to jsou nějaký, co to je. Ok, dobře. Samozřejmě, co se mi fakt jako líbí, tak je tady to kino, to je fakt hustý. Jako jasný, co jste mi psali na streamu, tak asi filmy prostě neběží, jo. Co jste mi psali na streamu, tak tady jsou věci za hodně, hodně dražší položky, což na to se upřímně netěším. Ale doufám, že to bude až za hodně dlouho, nebo to přijde taky za chvíli. Myslím si, že za tuhle tu chvíli, co jsme tady teďka prokecali, tak se nám možná už něco teda hodně, jo, dobrý, něco se nám našetřilo. Jdem teda dokoupit další ty zbylý 3 obchody. Co budeme mít tady? Chtěla bych něco nějakou zábavnější než jenom oblečení. Asi to beauty je možná asi lepší. A nebo budu asi muset to beauty. Což, dobrý, zvedlo se nám to, ale furt se nesmějou. To je trošku jako zneklidňující a deprimující zároveň.
Ježišmarja, to je tak drahý. O můj bože, ale vypadá to fakt hustě. Stále se mi lidi nesmějou, což mě fakt trošku vadí, takže uvidíme, co nám udělá další elektronika barbershop. O, ten tady ještě nemáme. Kupuju. Ha, jo, máme usměvaví lidi, pecka. Na to jsem čekala celou dobu. Což je skvělý. Škoda, že tenhle ten obchod už nedali i dole třeba, nebo tak, protože je tady úplně prvně, takže máme takovou premiéru našeho barbershopu. Samozřejmě bych taky mohla tady dokoupit tyhle ty věci. Třeba i to se jim bude zamlouvat, anebo taky ne, že jo. Ale aspoň si budou moct kam sednout a zároveň se tady kouknu na bílou stěnu. Jdem dokoupit teda ten barbershop. Samozřejmě chci vidět ty serátka. O můj bože, to je tak hustý. Teda je škoda, že se v tom nevidíme. To by bylo fakt víc peckoidní. Samozřejmě teďka už se nám vydělává 3,3 tisíce za sekundu, což je mnohem lepší než 2,9. Tady dokupujeme další dvě položky, sakra, já potom lezu. Budíš. O bože, teda teďka. Máme tady týpka, který vlastně to prodává, nebo jak to říct, prostě vám to kalkuluje. Ale zároveň kdo tady nás bude stříhat? To prostě jako trošku nedává smysl, ale nevadí. Důležitý je, že se nám lidi smějou. Sadím se, že až teďka něco opět koupím, tak z tohle usměvavýho bude zase ten nudný ksicht, který zase bude takový jako super, ale mohlo by to být lepší. Co tady máme? Takže elektronika, zase oblečení to nechceme, opět salon. Teďka to vlastně není barber pro chlapy, ale salon pro všechny, takže by se jim to mohlo zamlouvat. Jo, jo, my jsme asi na to přišli lidi, co se jim líbí. O, už na nic nemám. Jo, mám na tohleto. O můj bože, takže my tady máme zároveň pro chlapy samotný jakoby kadeřnictví ohledně všeho, jakoby, co máme na té hlavě, ale zároveň i pro ženský, po případě i pro děti svým způsobem. To je hustý. A co bude asi tady opět? Doufám, že to nebude další kino. Doufám, že ne. Vidím to tak, že asi teďka já půjdu šetřit a pomalu zase dokoupíme, až dokud děláme vlastně tenhle ten náš salon, tak já mám vousy. O můj bože, to bylo, jak jsem klikla na ten, určitě na ten, na to sedadlo, jak jsem takhle, tak to nevidím, že jo? Jo, budem vousatá maky, který vlastně ty vousy moc neslušejí, ale to nevadí. Ty růžový byly dobrý, ty si necháme. O ne, nechám si tohle, lidi, nechávám si tohle. Jdeme šetřit a doděláme tenhle salon a pak se pustíme teda na tohle místo. Máme krásně přes půl mega, takže jdem dokoupit náš salon, kde si třeba uděláme i vlasy. Vlastně, když tam budou ty křesla, tak si tam budeme moc taky něco udělat. Co se nám udělá teď? Oh, ok, dělo vlasy si teda nenechám. O můj bože, já jsem... Nevím co. Dostanu ještě něco jiného? Ne, oni mi ty vlasy zůstanou. Já chci něco jiného. Sakra. Budiš. Jak by se vám asi líbilo, kdybych měla takovouhle postavičku? Napište mi to do komentářů. Jdeme se vrhnout a dokoupíme tady tyhle ty různé položky, aby se nám samozřejmě otevřelo to vzadu. Samozřejmě máme tady opět výtah. Přitom ten výtah nikdo nepoužívá krom mě. Já bych to teda asi měla používat, ale... Lepší jsou hezký eskalátory. Teďka už teda dostáváme 3,8 tisíc za sekundu, což je o další 5 kilo navíc, což je fakt pecka. Tady teda koupíme ten další věci. Zábradlí, to je celkem důležitý. To by bylo celkem nebezpečné, kdybych ho tady neměla, že jo? Odpadkový koš, ten je taky velmi důležitý. Sice ne každý to používá, jak někdy vidíte jako v obchuďákách, ale co se dá dělat. A... Otevřela jsem, co? Řekla bych, že to bude zase takový to místo, kde se, cože to má být? Nějak jsem nečetla, ale zatím to vypadá divně. Sakra, já nemám prachy. Super, jdu si pro prachy, ale zatím to vypadá divně a zatím absolutně nemůžu odhadnout, co tam bude. Věřím tomu, že vy už to všichni víte. Samozřejmě jsou tady další eskalátory, který fakt stojí hodně. Na ty budu muset asi šetřit, ale já řekl, že koupíme tohleto. To je taková záhadná místnost, bych řekla teďka momentálně, ale
Těším se na to, až ji budeme mít teda hotovou. Jo, to bude nějaká jasný modeling. Auto, jasný. Tak to je hodně dobrý. Většinou u nás se to dělá, že to je dole, úplně většinou dole, nebo v té střední. A většinou spíš dole, protože jak by dali, že jo, to auto jakby do té střední, nebo do té druhého patra. V tom spodním a máte to uprostřed vlastně té velké chodby. I tohle je celkem dobrý, sice zastrčený, takže by se to asi nevyplatilo, ale vypadá to dobře. Mám teda na další eskalátory, takže rovnou pořídíme a samozřejmě opět jsem si koupila krásnou podlahu. Musí se nechat, že tato podlaha je celkem dobrá, co se sakra děje. OK, my máme teda patra 1-4, až máme udělaný a teďka se nám otevírá 5-8, takže typu, že teďka to bude stát hodně. OK, jsem se chtěla jít přesvědčit, dobře, tak ne. Jo, ono se nám otevře parkoviště. To bychom možná mohli teda koupit, než se půjdeme podívat nahoru. Než se půjdeme podívat nahoru, takže nejdřív uděláme asi to parkoviště, takže vezmeme prachy. A teďka výjimečně teda použiju ten náš výtah, který je samozřejmě rychlejší. Jdeme se na to podívat. Dobrý, očividně tohle zas tak drahý není zatím. Ale očividně to drahý, no i když zatím ne, tak dobrý. Jasný, tady kupujeme všechny stožáry, samozřejmě. Vážně budu kupovat samostatný auta. Jsem čekala, že to auto tam přijede, a ne, že si to budu muset koupit. OK, tak to mě trošku mile překvapilo, ne, že mile, negativně překvapilo, takhle. Ale vezmem teda tu první čáru a dojdu si teda pro prachy, protože za stálekých asi nebudu mít. Jo, ještě bych asi jednu čáru bych asi vzala, nebo bych asi stihla vzít za těch 30 tisíc, ale ať to máme všechno dohromady. Samozřejmě se asi ukáže i ta druhá strana, ale to asi zatím nebudu pořizovat. A očividně se to tady pak jednou znova dá ty auta, protože si všimněte, že to je většinou objedno. Většinou neříkám, že vždycky, jo. A očividně se to tam udělá ještě jednou. Tady jsme to koupili teda všechno a můžeme se teda vrhnout. Oho, 6000 za jednu sekundu, to je dobrý. Můžeme se vrhnout teda na to pátý patro. My se teda svezem výtahem do toho čtvrtého a pak to vezmeme po eskalátorech. Okamžik pravdy, kolik to bude stát. Dobrý, to není až tak drahý zatím. Dobře, kytka, která by mohla stát tak 200, tak stojí hodně. Budíš, to by se měli. Obchodák jeden stojí 160 do... Oblečení tady máme fakt hodně. Elektronika, ta se mi celkem líbí. Samozřejmě i lidem se to líbí, což je skvělý. Opět máme... OK, to stojí... O můj bože, to fakt stojí hodně. To stojí fakt hodně. O můj bože, to jsou figurky, ty vypadají fakt hustě. Ale stojí to mega hodně. Tady očividně už budu fakt muset hodně šetřit. Budiš, něco jsem si teda našetřila, takže jdem koupit ten zbytek. Samozřejmě to asi nekoupím všechno, možná jo. Koupila jsem to teda všechno. Dostáváme teda za sekundu 7,3 tisíce, což je fajn, ale mohlo by to být samozřejmě lepší. Protože teďka už to stojí fakt hodně všechno, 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 všechno. 244 jste se zbláznili? Dobře, tak se aspoň pořídíme aspoň ještě tady obchod. To je celkem těžký. Tohle už jednou nemáme do... Ty vego, tohleto. A nebo tohle, dáme tohleto. A to šlo dolů, ale nevadí, furt se smějou. Furt se smějou, to je důležitý. okej, nevadím. Ještě bych to možná dokoupila nějak, ten obchod. Nebo aspoň z části. Protože ten zbytek už bude hodně těžký našetřit, takže to bych si asi nechala někdy na příště. Samozřejmě. A jinak menší dotaz. Teďka se tady píšu s Wikilandem. Napadlo ho, že bychom mohli dělat něco, jako jsme dělali v restauraci. Že jsem chodila po různých molech od vás a komentovala jsem je, nebo spíš jsem je hodnotila. Tak mi napadlo, že jsme mohli udělat i něco podobného tady. Takže pokud byste o to měli zájem, tak mi to určitě napište do komentářů. A uvidíme, jakou budete mít odezvu, podle toho se samozřejmě zařídíme, jestli to uděláme nebo ne.
Tady koupím poslední teda tyhle ty dvě položky, nebo už jednu. A pro dnešek bych to asi ukončila, protože jsme udělali jakoby 1,5 patra, což si myslím, že na jeden díl je úplně dostačující. A my se samozřejmě uvidíme u pokračování. Jsme teda oficiálně v 5. patře a doufám, že v příštím už takovýhle háro nebudu mít. Samozřejmě zkusíme i jiný hára, pokud by mi tam nějaký jakoby naskočili nový, tak to určitě zkusíme. My se teda uvidíme u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.